Zdravím všechny mé diváky, dneska tady máme takový exkluzivní review, jestli se to vůbec dá považovat za review. Taková rychlovka, byl jsem v levných knihách, určitě znáte ty obchody po Praze, www.levneknihy.cz. Prodávají tam levné knihy, DVDčka, všechno možné a zjistil jsem, že tam prodávají za celkem dobré ceny poslední dobou občas i nějaké zajímavé figurky. Například z Battlestar Galactiky exkluziv Capriku za 100 něco korun, tuším, 189 nějak tak, což je velice luxusní cena. Potom Terminátora Salvation za 79, nové figurky ze Star Treku nového za 69, tuším, a nějaké z Narnie. Takže jsem se šel na to podívat a objevil jsem tam ovšem něco jiného. A to jsou tyhle ty luxusní Star Wars, Clone Wars přívěšky, který teda jeden stojí 49 korun, ale velikostně jsou téměř stejně velké jako klasické Star Wars figurky od Hasbra. Trochu to přiblížíme. Koupil jsem si teda, jak vidíte, tři kusy a prvním je tady vypasený Trandoshan. Tuším, že se jmenoval Gnanacht. A řeknu vám, že teda velice povedený. Postavičky jsou pěkně detailní. Víte, že má i šupiny hezky udělané. Figurky jsou nepohyblivé. A tuhle blbost tuším můžete i odšroubovat, takže pokud ho nechcete jako přívěžek, jako postavičku, tak to prostě odstraníte. Takže to je Gnanacht. Velice pěkný. Dalšího máme Cad Bane, mého oblíbence, který se tedy taky velice povedl. Jak vidíte, tak tady stojí v poze, že přímo na někoho míří. Druhou pistoli má tady schovanou. Opravdu ji tam má. Ty má dokonce nějaký balík s nějakýma věcma. S kreditama. Velice povedený. Já myslím, že za 49 korun to je luxusní cena a pokud jsou to figurky od stejné firmy, já si právě teď jsem jistý, které se prodávají v klasických hračkárnách ve obalech, to jsou teda bez obalů, prodávají se tam jenom takhle bez obalů. A pokud jsou to úplně ty stejné, akorát z obalů, tak se to podle mě vyplatí, protože ty klasické přívěšky, ty stojí, já teď si dvě stovky, nějak tak tuším, nejsem si jistý. Každopádně jsou dražší. A třetí je tady Alia Sekura, která je opravdu taky luxusně provedená. Teda pokud bych si někam pověsil, tak bych měl teda jediný strach, aby se jí nezlobil ten světelný meč. A Alia má akorát teda potíže se stáním. Že vám prostě nebude stát. Každopádně viděl jsem tam i další luxusní figurky, ale nemůže vykoupit všechny samozřejmě. Byl tam Commander Cody, nějaký droid. Tuším, že to byl přímo ten růžový droid, kterého používala i 501. A pak tam tuším byla ještě Asai Ventress a ještě nějaké další postavičky. Tuším, že Luminara. Bylo to tam hodně, no. A všechny byly fakt pěkný. Takže pokud máte někde poblíž levné knihy, tak tam určitě jdete mrknout. Ono to teda tyhle ty postavičky byly naházený u figurek Simpsonů, bylo to tam všechno hozený v jednom. Ale každý levní knihy to budou mít trošku někde jinde, možná se tam stojí za to zeptat.
A v jejich hromadném ceníku to tuším mají v počítači zavedené jako Star Wars přívěšky nebo přívěšky Hvězdné války. Pokud jim řeknete, tak tohle z toho, aby si to tam našli, tak určitě vám to najdou, pokud teda máte zájem. Takže to by bylo taková moje rychlovka. A doufám, že jsem vás navnadil a že navštívíte levné knihy a něco si tam možná i koupíte. A tohle to není prosím reklama na levné knihy, to je opravdu, že jsem tam náhodou zavítal a náhodou jsem tam tohle objevil, takže vás informuju pouze. Pouze takhle.